So we are reading from Srimad Bhágavad-gíty, chapter 10, entitled The Opulence of the Absolute. Text number 9. Čteme z Bhágavad-gíty Poznání o absolutním, 10. kapitola, 9. sloka. Matchita matgata prana bodayanta parasparam katayantascha mám nityam tushyanticha ramanticha. I'll read the translation and purport by His Divine Grace Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Okay, first of all. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So the thoughts of my pure devotees dwell in me. Their lives are fully dedicated to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. Moji čistí oddaní dlí myšlenkami vždy u mne, své životy plně zasvěcují službě mě a nacházejí velké uspokojení a blaženost v tom, že se o mě neustále navzájem poučují a baví. Purport. Pure devotees whose characteristics are mentioned here engage themselves fully in the transcendental loving service of the Lord. Their minds cannot be diverted from the lotus feet of Krishna. Their talks are solely on the transcendental subjects. The symptom of the pure devotees are described in this verse specifically. Devotees of the Supreme Lord are 24 hours daily engaged in glorifying the qualities and pastimes of the Supreme Lord. Their hearts and souls constantly submerged in Krishna, and they take pleasure in discussing Him with other devotees. V tomto verši jsou konkrétně uvedeny charakteristické vlastnosti čistých oddaných. Takoví oddaní se plně věnují transcendentální láskyplné službě Pánu. Jejich mysl nemůže nic odvést od lotosových nohou Kršny a jejich rozmluvy se týkají výhradně transcendentálních námětů. Oddaní nejvyššího Pána 24 hodin denně opěvují jeho vlastnosti a zábavy. Jejich srdce a duše jsou neustále plné Kršny a mají zalíbení v rozmluvách, které o něm vedou s ostatními oddanými. In the preliminary stage of devotional service, they relish the transcendental pleasure from the service itself. And in the mature stage, they are actually situated in love of God. Once situated in that transcendental position, they can relish the highest perfection which is exhibited by the Lord in His abode. Lord Chaitanya likens transcendental devotional service to the sowing of a seed in the heart of the living entity. There are innumerable living entities traveling throughout the different planets of the universe, and out of them there are a few who are fortunate enough to meet a pure devotee and get the chance to understand devotional service. This devotional service is just like a seed, and it is sown in the heart of a living entity. And if he goes on hearing and chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare, that seed fructifies just as the seed of a tree fructifies with regular watering. V začátcích oddané služby všichni vychutnávají transcendentální radost ze služby samotné a na pokročilém stupni již setrvávají na úrovni lásky k Bohu v transcendentálním postavení a mohou se těšit z nejvyšší dokonalosti, kterou Pán projevuje ve svém sídle. Po různých planetách vesmíru putuje bezpočet živých bytostí a z nich jen několik má to štěstí, že se setká s čistým oddaným a dostane příležitost poznat oddanou službu. Pán Chaitanya přirovnává transcendentálně oddanou službu k semínku, když je zaseto do srdce živé bytosti a ta potom stále poslouchá a zpívá Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Semínko vzejde, tak jako vzejde semínko stromu, které se náležitě zalévá. The spiritual plant of devotional service gradually grows and grows until it penetrates the covering of the material universe and enters into the Brahmajyoti effulgence in the spiritual sky. In the spiritual sky also that plant grows more and more until it reaches the highest planet, which is called Goloka Vrindavana, the supreme planet of Krishna. Ultimately, the plant takes shelter under the lotus feet of Krishna and rests there. Gradually, as the plant grows, fruits and flowers, that plant of devotional service also produces fruits, and the watering process in the form of chanting and hearing goes on. This plant of devotional service is fully described in the Chaitanya Charitamrita.
Madhya Lila, chapter 19. It is explained there that when the complete plants take shelter under the lotus feet of the Supreme Lord, one becomes fully absorbed in love of God. Then he cannot live even for a moment without being in contact with the Supreme Lord, just as the fish cannot live without water. In such a state, the devotee actually attains the transcendental qualities in contact with the Supreme Lord. Duchovní rostlinka oddané služby roste a roste, až proroste obalem hmotného vesmíru a ocitne se v záři Brahmadžioty v duchovním nebi. Tam roste dále, až dosáhne Kršnovy svrchované planety, která je v duchovním nebi nejvýše a jmenuje se Góloka Vrindávana. Nakonec rostlina nalezne útočiště u Kršnových lotosových nohou a tam spočine. Tak jako obyčejná rostlina nese plody a květy, má plody i rostlina oddané služby a zalévání v podobě zpívání a poslouchání pokračuje. Tato rostlina oddané služby je podrobně popsána v Čajtané Čaritámrtě Madhya Líla 19. kapitola. Je tam vylíčeno, že když dosáhne plného vzrůstu a uchýlí se k lotosovým nohám nejvyššího pána, oddaný je zcela pohlcen láskou k Bohu. Nemůže žít ani okamžik bez něho, stejně jako ryba nemůže žít bez vody. V tomto stavu získává ve styku s pánem transcendentální vlastnosti. The Srimad Bhagavatam is also full of such narrations about the relationship between the Supreme Lord and his devotees. Therefore, the Srimad Bhagavatam is very dear to the devotees, as stated in the Bhagavatam itself, Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Yad Vaishnavanam Priyam. In this narration, there is nothing about material activities, economic development, sense gratification, or liberation. Srimad Bhagavatam is the only narration in which the transcendental nature of the Supreme Lord and his devotees is fully described. Thus, the realized soul in Krishna consciousness take conjugal pleasure in hearing such transcendental literatures, just as a young boy and girl take pleasure in association. Také Šrímad Bhagavatam je plný vyprávění o vztahu mezi nejvyšším pánem a jeho oddanými. A proto je velmi drahý všem Vajšnavům. To je uvedeno přímo v něm. Šrímad Bhagavatam Puránam Amalam Yad Vaishnavánam Priyam. Ve Šrímad Bhagavatamu se nepopisují hmotné činnosti, hospodářský rozvoj, smyslový požitek ani osvobození. Je to jediné vyprávění, ve kterém je v úplnosti popsána transcendentální povaha nejvyššího pána a jeho oddaných. Realizované duše vědomé si Kršny proto vždy rádi naslouchají čtení takových transcendentálních písem, tak jako mladý chlapec a dívka mají zalíbení v tom, že mohou být spolu. Matchita matkata prahanam podayanta parasparam katyatashtamam nityan tushanti charamanticha. The thoughts of my pure devotees dwell in me, their lives are fully devoted to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. Moji čistí oddaní, dlí myšlenkami vždy u mě, své životy plně zasvěcují službě mě a nacházejí velké uspokojení a blaženost v tom, že se o mě neustále navzájem poučují a baví. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharni Visheshashnavadi Paschatya Deshatarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Vaishnava Shri Sri Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. So this is very known and important verse. It's one of the Chatur Shloki of Srimad Bhāgavad-gīty. Toto je jeden z velice známých a důležitých veršů, je to jeden z čatur šlok Bhágavad-gíty. It's just like some essence that is derived from certain substance. Jako když z něčeho vytáhneme nějakou podstatu, esenci, tak slouží tyto šloky. So when we churn the whole knowledge that is available, that helps us to advance in spiritual life, this is something that is that kind of condensed essence presented here. Takže když budeme kvedlat všechno to poznání, které je důležité pro duchovní rozvoj a seberealizaci, tak to jsou tyto verše, které z toho dostaneme. Just like how do we get ghee, how do we get jaggery, we say in India, or gur. It's by condensing certain substance, taking the essence of it. Podobně jako když získáváme ghee nebo třeba jaggery, gur, tak to se získává tím, že člověk kondenzuje určitou látku. Spiritual life is also certain condensation, it's a certain process which tries to extract all unnecessary and unfavorable elements.
A duchovní život je taky takové to kondenzování, při kterém se člověk snaží odstranit všechny nepotřebné a škodlivé součásti. And most often we are very attached to all these different elements which are absolutely unfavorable for our spiritual progress. A velice často jsme právě připoutáni k tady těmto prvkům, které jsou absolutně nepříznivé pro náš duchovní pokrok. And most often we are very stubbornly holding to those different material attachments which are not favorable for our spiritual life. A nějakým způsobem se vždycky tak tvrdohlavě držíme těchto materiálních připoutaností, které jsou škodlivé pro náš duchovní život. Therefore, the whole process of spiritual advancement is based, as presented by the acharyas, from shraddha to prema. It's about purification. First of all, there is a purification, where we gain more and more taste for the spiritual subject matters. Takže ten duchovní proces celý, jak probíhá, jak popisují áčáryové od úrovně šraddha až po prému, je v první řadě očistný proces. Just like here we have these shravanam, kirtanam camps, and we are trying to hear and absorb ourselves more and more into spiritual subject matters. A jako když máme tyto šravanam, kirtanam tábory, tak také se snažíme takto více a více pohroužit do duchovních námětů. Just like we were coming here in the car and we were discussing something about mobile phone and distractions and different connections. So we were discussing, are there any charging points here and like that. A po cestě sem jsme se bavili o tom, jak dneska máme tolik rozrušujících vlivů, jak fungují mobilní telefony a o tom, kde jsou nabíjecí stanice. So then we concluded, we say, anyway, better there's no charging point, there's no electricity, there's nothing. We would just, we wouldn't be distracted with anything else. We could just concentrate on spiritual. A lepší, když tady u nás není možnost ten telefon nabít, tak je to lepší, protože jsme vlastně osvobozeni od všech věcí, které nás odvádějí od té podstaty. So we don't have to worry about any of those. Nemusíme se o tyto věci vlastně vůbec starat. Disturbing elements, because then we will not be disturbed. Takže když nebudou tady ty rušivé vlivy, tak nebudeme rozrušeni. Because most of our attention is distracted by so many unnecessary the different types of information. Naše pozornost je velice často narušována zbytečnými druhy informací. And this is why our minds are so unstable and flickery. A to je vlastně z toho důvodu, že kvůli tomu, že naše mysl je velice nestálá a přelétavá. So the essence of the spiritual process, and even in the beginning or any process of yoga, it's aimed at controlling the mind. Takže vlastně každý proces jogy, tak cílem tohoto procesu je usměrnit mysl. To pacifying the mind. Uklidnit ji. So mind can be the greatest friend and the greatest enemy. Protože mysl může být dobrým přítelem, nejlepším přítelem, ale taky tím největším nepřítelem. But it depends now whom do we associate with. Ale záleží to na tom, s kým se budeme sdružovat. If we associate with someone and such kind of elements that are disturbing us, that are distracting us, which are making the mind very passionate. Když se sdružíme takovým způsobem, v takových situacích se nacházíme, kdy naše mysl je velice rozrušována. Just like now yesterday in the flight I was going and I see so many young people and they're just strolling through mobile and just looking different kinds of whatever pops up, it's so disturbing for the mind. It's just amazing. They're not conscious of it. A včera, když jsem letěl letadlem, tak tam kolem mě byli ty různí lidi a všichni měli ty telefony a tam si prostě prohlíželi jednu věc za druhou, jenom scrollovali tím obsahem. A vlastně to je tak rozrušující pro to mysl, a oni si to vůbec neuvědomují. So in that way, mind is kept in the mode of passion, which means it constantly is forced to analyze different content that's absorbed with it. A tak je mysl držena v kvalitě vášně, kde je nucena vlastně neustále analyzovat nějaký nový obsah. And we cannot blame that mind because it's just its natural function to analyze, to process the information, given information. A my nemůžeme to mysl vinit, protože to je její povaha, tady ty všechny věci analyzovat a nějakým způsobem zpracovávat. Whatever it's heard, whatever it's touched, whatever it's seen, whatever it's tasted, with all different senses, they make different inputs. Cokoliv je vnímáno skrze zrak, sluch, chuť a tak dále, různé smysly dávají různé impulsy. So now we are exposed to so many different
objects of the senses, and the mind is just forced to overwork, just to be absorbed in constantly analyzing. I like this, I don't like that. So it's in the mode of passion, which the mind actually doesn't like. Dneska jsme vlastně přehlceni tady tou mírou těch různých věmů, které musí mysl analyzovat a rozlišovat, a co se jí líbí a co se jí nelíbí, což je intenzivní kvalita vášně, což pro mysl není dobré. Because the mind is manifested from the mode of goodness. Protože mysl je původně projevena kvalitou dobra. Intelligence from the passion, and of course ego from ignorance. Inteligence z kvality nevědomosti a ego vychází z kvality vášně a ego je z kvality nevědomosti. So when the mind is kept in the mode of passion like this, where is the question of any kind of peace and steadiness and focus? A když mysl je udržována v takovéto kvalitě vášně, tak kde je nějaká otázka, nějaké vyrovnanosti, stálosti, soustředění? It is impossible. To není možné. And people don't know about such kind of, let's say, or very rarely they're exposed to any kind of retreat or any kind of peaceful place where they could stop and try to analyze or perceive a little bit different peaceful situation. A lidé velice málo se dostaví do situace, kde ta mysl je nějakým způsobem uklidněná, kde se nachází v prostředí, které není tak stimulující a můžou analyzovat prostředí, které funguje na úplně jiných principech, klidných principech. So that's why when we were coming here, we were thinking, very nice. Then we can be peaceful now. We can just really concentrate and focus on the devotional subject. Proto jsme se tady sešli, aby naše mysl mohla být klidná, aby jsme se mohli v klidu, bez rozrušování dalšími elementy věnovat tady naslouchání a studiu. So I have some experience with the students in India, and we usually take different camps and yatras to different holy places. A já mám zkušenosti ze studenty z Indie, které bereme na různé játry neboli festivaly a na různé na svatá místa. Nowadays it's a little difficult, but some years back it was very interesting because you could choose certain places there is no network. A dneska už je to těžké, ale dřív jsme si mohli vybrat určitá místa, kde nebylo pokryto jako tou mobilní sítí. And then they all freak out. They're like, oh no, I have to call my parents, I have to do this. I said, no, there's no network, you can't do anything. A oni z toho byli úplně rozrušení, oni musí napsat svým rodičům a musí udělat tohle a tamto. Já říkám, ne, tady není žádná síť a nic vlastně nemohli udělat. So then for a few days they have no option and there is no way out. It's just like here, it's remote place or something. You're just forced, you have to follow the program. A tak bylo několik dnů a vlastně z toho nebyla žádná cesta ven, protože to bylo takové odlehlé místo, podobně jako tady, někde v lese nebo tak, a oni museli následovat ten program. And you can see them later on, they're completely different. I mean, at least to some extent, you can feel the change. A mohli jste na nich pozorovat, jak se za tu dobu v určitých aspektech změnili. There has been some impact of some goodness at least, and then of course some spiritual input. Aspoň nějaký vliv kvality dobra a nějaký vliv duchovního života. Then they're forced to somehow be exposed to spiritual content. Vlastně jsou takto donuceni aby byli vystaveni duchovnímu obsahu. So when one advances like this in the spiritual life and tries to minimize his exposure to different distractions, material distraction, then one can gain more and more taste. Just like we said, we gave this analogy of condensing. Gains more and more taste for spiritual life. Takže když takto člověk vystaven duchovnímu životu a vyhýbá se tady tím dalším stimulacím, tak postupně získává větší a větší chuť do duchovního života, postupně se to kondenzuje. And then this is the point where, or there are many different stages, but at least that's the beginning point, where the mind starts getting more and more taste for something sublime. A postupně samozřejmě jsou tam různá stádia, ale postupně ta mysl získává více a více chuti pro něco vznešeného. We mentioned sugarcane, jaggery, gourd, like this in India it's called. So there is a very known analogy in Nectar of Instruction which says that we don't have taste because we have jaundice-like condition. Zmínili jsme se o té cukrové třtině, o tom jaggery nebo ghuru. A víme, že v nektaru pokynu je takové přirovnání, kdy my vlastně nemáme tuto chuť, že nám to nechutná sladce kvůli žloutence. So that sugar intensely boiled or essence of that sugar it tastes bitter. A takovýto cukr, vlastně takhle skondenzovaný cukr potom takovému člověku chutná hořce. But the reason is only because we are in a sick condition. Ale ten důvod je právě ten nemocný stav. And the gradual process of becoming cured, it's taking more and more of that kind of sugar.
A postupný proces, jak se člověk má z tohoto nemocného stavu dostat, je právě brát více tady toho koncentrovaného cukru. So the more we are exposed to the spiritual subject matters, the more that taste will become revived. Takže čím více se vystavujeme duchovním námětům, tím více bude ta chuť původní obnovena. And that taste will grow, and any kind of distraction, any kind of material input, we will not have taste for that. We will lose the taste for that. A ta chuť bude růst a potom jakékoliv materiální vstupy a vjemy a tak dále, tak na to ztratíme tu chuť. To nás nebude And this is where mind becomes more and more involved when it gains more taste in spiritual life. A tak mysl je potom více a více zapojená, když má více chuti v duchovním Because životě. now initially we are cultivating a little more of a jnana kind of type of bhakti. V současném okamžiku my kultivujeme více takový druh jnana bhakti. We're trying to be exposed more to that intellectual aspect of spiritual practice. Snažíme se vystavovat více tomu intelektuálnímu aspektu duchovní praxe. Understanding the knowledge of the tattva. Na porozumět poznání o tattvě. So when that it becomes very solidified, becomes very strong, and when intelligence is convinced, Takže když toto je jakoby pěkně skoncentrováno a ustanoveno a inteligence je přesvědčená, then by the power of intelligence we can start controlling the mind. potom silou takové inteligence budeme schopni ovládat mysl. You know the famous analogy of Katha Upanishad, the passenger, driver, reins and the horses. Jak je ten známá analogie z Katha Upanishady, kde je tam ten pasažér a kočí a pak jsou tam ty otěže a koně. So passenger gives the direction, but intelligence is the driver, holds the mind, holds the reins, which control the senses, the horses. Takže ten pasažér určuje, kterým směrem jet, ale ta inteligence je, která ovládá mysl, ty otěže, které vlastně potom řídí ty smysly. So when by hearing we fortify that intelligence, we understand the goal, we understand how to apply certain force or process of controlling the mind, then the mind will become steady and fixed, and then it is easy to practice. Máme vytrénovanou inteligenci, tak ona ví, jakým způsobem ovládat tu mysl, kde přitlačit trošku a tak dále, a mysl potom bude více fixovaná. Indriyani paranya hurindriya paramanasa manasastu parabudeyo bude paratastu saha, because essentially intellect is higher than the mind. Protože v esenci intelekt je nad úrovní mysli. So then when intelligence controls the mind like this, then mind becomes subservient and starts being forced, if nothing else, gaining some higher taste. A když takto inteligence dokáže fungovat, tak ta mysl je aspoň přinucena, když už není nic jiného, získávat takovou vyšší chuť. And when mind is situated in the mode of goodness, then mind also starts gaining certain taste, and then we start making choices that, yes, I like this, I like kírtan, I like hearing shastra, I like devotional service. Then mind starts reviving that lost taste that essentially to mysl had. Zaměstnána, tak postupně jí to začne přitahovat, obnoví tu svoji starou ztracenou chuť a začne cítit přitažlivost ke kírtanu a k naslouchání písem a k dalším věcem oddané služby. So when one advances more in devotional life, then it doesn't have to force mind anymore. Then this rasa becomes more actually important than tattva. We hear devotees don't care about tattva much. They just worry about the rasa, how to please Krishna, how to serve Krishna. A jakmile tato mysl rozvine právě tuto přirozenou náklonnost, tak už tolik nebude se muset nutit a přesvědčovat, protože to bude pro ní přirozené a tato rasa, tato přitažlivost, chuť bude to podstatné. Ta rasa, jak potěšit Kršnu, bude podstatná, ne tolik jako ta tattva. Because spiritual life is nothing that we gain from any external source, it is already within us. Duchovní život není něco, co získáváme z vnějších zdrojů. Duchovní život už je v nás. It just has to be brought out. It has to be like so many times we hear the word revived. Musí být znovu oživen. So that means it is already there. To znamená, že už tam je. And Srila Prabhupada gives in the purport, he gives that analogy of a seed, watering the seed, which grows as a creeper, higher and higher up to Goloka Vrindavan. A Srila Prabhupada dává v tom významu tu analogii té rostlinky, toho semínka, které roste až na Goloku Vrindavan. And just like we give example also, it's like a sculpture which is already in the stone, it just the excess material has to be chiseled off away.
Někdy se dává příklad i sochy, která už je v tom kameni projevena, jenom musíte odsekat ten přebytečný kámen. So it's not that spiritual processes that we have to imbibe anything from any external source, take some certain chemicals or this and that or anything, any kind of material nonsense or whatever it is. No, it is already within, but we have to use this process of purification and then our original identity will become revived. Takže duchovní život není o tom, že ho nějak nazbíráme, pozbíráme zvenku, nějak ho načerpáme jakýmkoliv způsobem, ale naopak právě, že očistíme to, co už v sobě máme a tak se to projeví. So this is why this process is given of chanting Hare Krishna Maha Mantra, the most sublime and the most effective process. Proto je dán proces zpívání Hare Krishna Maha Mantry, což je ten nejvznešenější a božský proces. And that's why this is that seed, which is not really a seed. The seed already exists, but it is kind of watering of the seed. Takže není to nějakým způsobem získání toho semínka přímo, protože semínko už vlastně tam je. Je to hlavně o tom zalévání. So this is why it is explained that the spiritual master, he's watering more that little creeper, little seedling, more and more and more, so that it starts growing and advancing towards Proto se mluví o tom, jak duchovní mistr zalévá tu mladou rostlinku oddané služby, aby mohla růst více a více. And then it is interesting, Srila Prabhupada explains here in the purport that even when it reaches the lotus feet of Krishna, it doesn't stop there. It keeps on becoming more and more active and involved in Krishna's service. Takže i když potom vlastně dosáhne lotusových nohou Krishny, tak to tam nekončí. Pořád je ten člověk zaměstnán nadále oddanou službou. And it never ends because we know the process never ends. Everything is ever expanding. It's not that, okay, like people have a conception, I've read something, I've attained something in life, and that's it. Then I can fix them, focus on something else. No, it's not like this. Takže není to, že by to skončilo, protože ten duchovní život se neustále expanduje. To je podobně jako lidé někdy mají koncept, že něco získají v životě a pak, když už to mají, tak to mají a už můžou být spokojení a soustředit se na něco jiného. Tady to tak není. Spiritual life, it's ever fresh and dynamic. It's not like material conceptions. Yes, I have achieved something and then, okay, I proved it, I've done it, and now I can just discard it and focus on something else. No, it's not like that. Duchovní život je neustále dynamický a neustále probíhající a není to něco, čeho jednoho dne dosáhneme a pak už můžeme říct, dobrý, to už mám získané a můžu se soustředit na něco jiného. Once we develop certain relationship with Krishna, we develop sambandha, we understand the field that we operate in, we understand our relationship with Krishna, we act upon it, abideya, we even reach the goal, then we develop even deeper relationship with Krishna and again we can act upon it and attain even greater satisfaction. So that circle, it's ever expanding. Takže i když takto děláme pokrok, pak dosáhneme nějakého cíle, abhideji a tak dále, tak znovu chceme více sloužit, zase děláme další pokrok, zase dosáhneme větší realizace a takto ten kruh, cyklus pořád pokračuje. This is why it's explained here that pure devotees, they dwell in me, their lives are fully devoted to my service and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. It's just unending. It never stops. It keeps on increasing. Proto je tady popsáno, že srdce čistých oddaných dlí neustále u mě, říká Krishna, neustále nacházejí velkou chuť, že se o mě navzájem baví a poučují. To je nekonečný proces. And what is this process? The most of it we hear from Chaitanya Charitamrita. A co je to za proces? Nejvíce o něm slyšíme v Chaitanya Charitamritě. So many different examples how devotees would keep on hearing either the holy name throughout the whole night, sometimes for days. Sometimes we hear about Lord Nityananda. There are so many examples, like the different devotees also for hours and days, and they would completely become oblivious of anything else. A vidíme, že tam to zpívání dosahuje velice úžasných úrovní, kdy oddaní zpívají několik dnů, jsou pohrouženi ve svaté jménu, hodiny, dny a tak dále. A jsou úplně neteční vůči čemukoliv jinému. They would just either in kirtan, they would continue for days, just kirtan going on. Několik dnů jenom kirtan. Really have to have a transcendental body or something to be able to. Abyste tohle mohli dělat, tak to už fakt potřebujete mít takové transcendentální tělo. Or hearing different kata, different pastimes of the Lord. Nebo naslouchat různým zábavám Pána. And that's where the mind derives so much satisfaction, so much pleasure. But now we're at the stage where that mind has to become purified because we hardly have any taste. A na takové úrovni potom ta mysl z toho má obrovskou radost, je to v tom veliká chuť, ale zpátky k tomu my zatím musíme tuto chuť rozvinout, protože ji nemáme. It's like I've heard
Gokula Chandra Prabhu just recently something, and I heard earlier that some devotees, they use this technique. They have started giving classes. They break the class and then they show some video clip, this and that, because in one sense it is a fact. Everybody has a short span of attention. Takže někteří oddaní dělají to, že během lekce pustí nějaký videoklip nebo něco, protože lidi dneska mají velice krátkou kapacitu se soustředit. Nowadays people cannot concentrate for few seconds practically, what to speak of being able to sit and listen attentively for a longer period of time. Lidé dnes se nedokáží soustředit často ani několik sekund za sebou na to, aby delší dobu seděli a poslouchali něco s koncentrací. Of course, then for the devotees that's a distraction. That's like unnecessary, complete diversion from the essence. Pro oddané je to naopak. To potom je vlastně toto je rozruch a je to odvádí to od té esence. But that's about the speaker and the audience. What to do? To je prostě o tom, kdo je mluvčí a co je za publikum. But then if one has a taste, if one really wants to hear about Krishna, and we know how in the beginning we are so eager to hear because we are not making any offenses, and any exposure to spiritual practice, it's a real nectar. A takhle my chceme naslouchat, zvláště na začátku, chceme naslouchat velice intenzivně, máme do toho chuť, zvláště kvůli tomu, že jsme se vlastně ještě doposud nedopustili nebo nedopouštěli žádných přestupků, takže nás to všechno velice baví a naplňuje. So we have just heard the example of Manidhar Prabhu preaching in Russia. He said throughout the whole day practically for almost 12 hours devotees were so eager to hear about Krishna consciousness. Slyšeli jsme příklad od Manidhara Prabhu, když přijel jako jeden z prvních oddaných do Ruska, tak dával přednášku 12 hodin a ty oddaní tam seděli a byli tak dychtiví naslouchat. Just hearing more about Bhágavad-gíty, having so many questions. Pořád chtěli naslouchat o Bhágavad-gítě, měli spoustu otázek. So that's what happened. Devotees are interested in Krishna, and senior devotees are also, or pure devotees are interested to give Krishna. A tak to probíhá, oddaní chtějí se dozvědět o Kršnovi a starší oddaní jsou zase dychtiví dát Kršnu. And that's why they're not interested in anything else, because they don't have taste. That mind, it's already so purified, and nobody has to force the mind. They have so much taste for such deep subjects and pure subject matters that everything else is just very distasteful practice. A jelikož jejich mysl je už očištěna, tak se do toho nemusí nutit a jsou velice přitahováni k takovým námětům. A všechny ostatní věci jim vlastně připadají nechutné. And this is why Srila Prabhupada also explains here in the purport. He's explaining that Srimad Bhagavatam, it's such a scripture, it's just pure nectar of devotional life, that there is no tinge of any kind of jnana or karma or any kind of other kaitava dharma. A Srila Prabhupada tak zdůrazňuje Bhagavatam, který je tak čistý, který mluví o té podstatě, esenci, kde není žádný dotek kaitava dharmy. It doesn't talk about anything or anyone else except Krishna and the devotional service. Nemluví se tam o ničem jiným než o Kršnovi a čisté oddané službě. And therefore such devotees just relish that nectar, just like we also hear. Chaitanya Charitamrita, Ramananda Rai discussions with him and Chaitanya Mahaprabhu, they were just inspiring each other to speak more, to get more essence. A proto vidíme, jak velcí oddaní se nemůžou nabažit toho naslouchání Bhagavatamu, například Ramananda Rai a Chaitanya Mahaprabhu chtěli jeden druhého povzbuzovali, aby diskutovali více a více. So this is what Srila Prabhupada explains. It is extremely rare. Such kind of opportunity to relish such kind of nectar is extremely rare. A to je, co tady Srila Prabhupada zdůrazňuje, že takovou tu příležitost vychutnávat něco takového, to je velice vzácná věc. And we know, Manushanam sahasreshu kashtidyadati siddhayatatam apisidanam kashchinvam beti tatotaha. That it's so rare is that one gains the association of the devotees or become exposed to such a process. Takže je to tak vzácné, že když se člověk dostane do společnosti oddaných a je vystaven celému tomuto procesu. And that's why there is a special mercy of the devotees that they go out, they have a harinam or they distribute books, they distribute this transcendental nectar to everyone without any restriction. A to je velká milost oddaných, že jdou ven a rozdávají skrze harinám a dalšími prostředky toto poznání, toto bez jakýchkoliv omezení. It's just interesting. Sometimes we would say when we should not, mostly as a madhyamadikaris, devotees who preach, we should not, or they avoid those who are inimical, those who are demoniac, atheistic. No?
Obecně se říká, že ti, kteří kážou, se vyhýbají těm, kteří jsou nepřátelští, ateističtí, démonští. Because feeding snake with milk, it just increases its poison, so they can become even more offensive and harm devotees even more. Protože když krmíme hada mlékem, tak se stane ještě více jedovatý, takže tito lidé můžou být ještě více agresivní a ještě více se postavit proti So then what do you think? What would be the way that, because devotees are all merciful, they don't discriminate. This one is, I mean, of course, maybe on a little higher level, but this one is a demon, this one's not a demon, but everybody should kind of be exposed to devotional service. So what can be done with those who are demoniac? Takže co můžu Odani dělat pro tady ty lidi, protože Odani nechce rozlišovat, ten může dostat milost, ten nemůže dostat milost. Co je ten proces, aby jsme dali milost tady těmto lidem? How are devotees merciful towards them? How do they elevate them? Jak jsou Odani k těmto lidem milostiví? What would be the method? Jaká bude na to metoda? One second, I'm just... yes? They give them prasadam? Give them, they don't want prasadam, they'll spit it, throw it. Takže prasadam jim dají, ale oni to nechcou, oni to vyhodějí. I heard of some big famous star, whatever it is. They was given some prasadam in 70s, and somebody said, "Oh, it's a prasadam." I said, "What? He spit it out, prasadam." Very unfortunate. Jako nějaká známá osobnost dostala prasadam, tak to od Odaných někde v 70. letech a oni řekli, to je prasadam a on, co to je, vyplivlo to. So how to benefit them? How would they come to that stage? Because essentially we know it's not like some other sampradaya said. So some people are eternal demons or jivas, and some are eternal devotees. We don't follow this philosophy. Protože my nemáme tu filozofii jako některé jiné sampradáji, že tady některé živé bytosti jsou věční démoni, některé živé bytosti jsou věční Odani a tak dále. We understand that everybody has a chance and everyone is originally coming from the spiritual world and has relationship with Krishna. So how to elevate those who are really anemic? My víme, že každý nakonec je z duchovního světa a má svůj vztah s Kršnou, takže jak těmto osobám pomoci? They can't hear the holy name, they won't take prasadam. They will definitely not hear philosophy, take a book or something. Nechcou knížku, nechcou prasádam, tak jak jim pomůžeme? So then how do you benefit demons? Of course, maybe they can hear some sounds, I mean some harinam, some holy name. Samozřejmě nějaký svatý jméno můžou slyšet, protože může být nějaký we have one example in Srimad Bhagavatam. There is one way to máme jeden benefit příklad the demons. ve Srimad Bhagavatamu, jak dát prospěch démonům. Who was one of the greatest demons? Kdo je jeden z největších démonů? Vritrasura. No, he was a devotee actually. To bylo Odani. He was just externally acting as a devotee. He was actually greater devotee than Indra. Ve skutečnosti byl větší Odani než Indra. Hiranyakashipu, yes. So then how was Hiranyakashipu benefit? Jak Hiranyakashipu získal prospěch? He was killed. He was killed, but before he was killed also. Dobře, byl zabit, ale předtím než byl zabit. He got a son devotee. He got a devotee son. He got a devotee son. Of course, he didn't want that. That's there. But what did his son devotee do for him? A co pro něj ten oddaný syn udělal? No, he didn't try to preach. He told him straightforwardly what he taught, but he didn't preach. On úplně mu nekázal, on mu jako říkal na rovinu věci, tak jak jsou, když se ho zeptal, ale nekázal mu. He prayed for him. Modlil se za něj. Of course, that's something, who would do that? There's such demons, rascals, and who would pray for them? Tak samozřejmě to je těžký, že? Proč se modlit, když je někdo takový démon, proč se za něj modlit? Yes. There's also Kaliya. Krishna spared Kaliya because of the prayers of the wives. Okay, prayers of the wife. Yes, praying. A taky Káliu zachránil Krishna na základě modliteb vlastně jeho manželek, takže ta modlitba, to je. Pure devotees, they don't discriminate. They don't discriminate and they want to benefit everybody. Čistí oddaní nerozlišují, oni chtějí prospět každému. So even those who are practically so unreachable, at least from the distance or something, they will offer prayer for them. And this is incredible because they're such a wonderful, amazing, pure devotees, then Krishna will take that in consideration. Takže ti oddaní se, i když je někdo takový, tak se za ně aspoň pomodlí, aby dostal prospěch. A Krishna, když vidí, že se taková osobnost modlí za tu osobu, tak jí nějakým způsobem pomůže. So we should never become discouraged. I just inquired a little bit how is this Czech Yatra going on, because we always heard that it was amazing Sankirtan happening and so many devotees.
A neměli bychom být nikdy odrazeni. Teďka jsem tady, jak jsem přijel, tak jsem se tak trošku zjišťoval, jak je na tom česká játra, protože dříve jsme slýchávali, jak to tady všechno pěkně probíhá, jak se rozdává spousta knížek, jak se tady dělá spoustu nových oddaných. But maybe kind of now something a little bit dwindled for some. Ale teď to možná trošku tak upadlo. But it shouldn't be discouraging, because even a single devotee trying to preach Krishna consciousness, in so many ways he can benefit so many others too. Ale nemělo by to být nějak nás to odrazovat, protože i když jenom jeden oddaný se snaží kázat ostatním, tak je to velice prospěšné. I mean, there are always some kind of ups and downs or cycles, whatever it is. Vždycky tady budou nějaké vzrůsty a propady nebo nějaké cykly, ať už je to cokoliv. But the devotees cannot but help to talk about Krishna and spread Krishna consciousness. Ale oddaný si nemůže pomoci, aby nemluvil o Kršnovi a rozšiřoval vědomí. So even if two devotees are there, if nothing else, they will still continue with Krishna Katha. And that itself, when it becomes condensed, when it becomes very deep, it will keep on expanding. A dokonce, když zůstanou jenom dva oddaní, tak budou spolu diskutovat Kršna Katha a to se bude postupně koncentrovat a bude to se expandovat potom dál. It will have an effect, because that's what the devotees, just naturally it will just keep on expanding actually. Because by their mercy, by their desire, by their potency. To bude mít efekt, protože to je touha oddaných, rozšiřovat, expandovat jejich milostí, jejich silou. This morning we were talking a little bit about Srila Prabhupada, how Prabhupada was so pure, how he had such a potency that it created such an enormous, inconceivable impact on the whole world. A dnes ráno jsme trošku mluvili o Šrilovi Prabhupádovi, jak byl čistý a ryzí, že dokázal mít tak obrovský vliv vlastně na celý svět. So that's why devotees, they will always talk about Krishna. Even if there are no other devotees, they will also talk about Krishna in some way to whomever they meet. Že oddaní budou vždycky mluvit o Kršnovi, a když tam nebudou žádní oddaní, s kterými by mohli mluvit, tak vždycky nějakým způsobem se najdou způsob, jak s někým mluvit o Kršnovi. Because no living entity can be satisfied without Krishna consciousness. Protože žádná živá bytost nemůže být spokojená bez vědomí Kršny. And Krishna will always send someone, some sincere soul, because he is the super soul in everyone's heart. He will send to someone who is trying to present this Krishna consciousness. A Pán pošle, protože on je v srdci každého, tak pošle tomuto oddanému někoho, kdo je inspirován naslouchat. Srila Prabhupada gives here the example of a fish. No matter what we give to the fish, when it's out of the water, it cannot be satisfied. Srila Prabhupada dává příklad ryby. Ať jí dáme cokoliv, pokud není ve vodě, nebude spokojená. So no matter what living entity tries to explore and experience in this material world, it can never become satisfied. Takže ať živá bytost se snaží tady v tomto světě cokoliv nějakým způsobem nabývat, získávat, tak nikdy nebude spokojená. And this is what devotees know, and this is what those who don't follow really Vedic process or spiritual process or bhakti process, they can never understand. A to je něco, co nemůžou pochopit lidé, kteří nenásledují tento védský nebo tento proces bhakti. We were hearing recently, there was this case, we had a big case in India about Ratha Yatra. My jsme nedávno měli takový případ ohledně Ratha Yatry v Indii. And I was talking a little bit to Bhágavad-gíty Prabhu. I was asking him what's going on. So he said, this Shankara is such a Mayavadi, he really hates ISKCON. Bavil jsem se s Bhágavad-gítim Prabhuem a ptal jsem se ho, co se vlastně děje. A on říkal, tady ten jeden Shankarista, Mayavadi velký, tak opravdu nesnáší ISKCON. You know, why Bhagavad-gíta is not exactly word by word as it like this. He said, yes, it is in the word by word translation, but not in the translation itself. So they publish certain articles and they, in Orissa they make a big, hula hula. Takže oni vlastně kritizují to, jak je Bhagavad-gíta přeložená, slovo od slova, jaké tam jsou nějaké nedostatky, nevydali o tom nějaké články a tak dále, dělají z toho velkou věc. So how can he understand? He cannot understand. He's a Mayavadi. It's completely covered. No. Ale jak on tomu může porozumět? To neobyčejný Mayavadi, úplně pokrytý. Envious living being. No. Závistivá živá bytost, je to závist. How can anyone who is envious recognize any good quality or essence of anything? Jak může někdo, kdo má závist, rozpoznat jakoukoliv dobrou vlastnost čehokoliv? He is just fixed on trying to find some fault even when there is no fault. Snaží se najít chybu i tam, kde žádná chyba není. Even Krishna has been criticized and so many faults have been found by Shishupai, by Ramachandra Khan, by Ramachandra Puri, case of Lord Nityananda. So many. Everyone, you can find fault in anyone you want to find a fault, but there is no fault.
They just don't understand. They're just so covered. Their minds are so contaminated. I Kršna byl odsouzen za mnoho chyb Šišupálem nebo Ramachandra Khan, Ramachandra Puriu, Nityanandy, takže člověk vždycky si najde něco, co může kritizovat. So how do you help such people? There are such demons actually. Existují takový démoni. You can pray for them. Teď se právě za ně máme modlit. Anybody wants to. Maybe we should pray because we need this Ratha Yatra. We don't need so much trouble now. Takže musíme se modlit, protože my potřebujeme tyto Ratha Yatry. Yeah. So therefore, anyway, this is how devotees react in relationship to those who are creating so many obstacles. But even then, this is an opportunity for the devotees to again revive Krishna Katha and become even more Krishna conscious. A takže oddaní takto reagují, když někdo je nepřátelský vůči vědomí Kršny, ale zase je to pro ně příležitost ještě více znovu obnovit Kršna Katha. Another point is we also see when devotees are too complacent and they take spiritual life for granted, they become very lapsed, and it just becomes very, very slow advancement in spiritual life. A oddaní někdy začnou brát duchovní život tak jakoby samozřejmost a začnou být takový jakože samolibí a začnou si být takový laxní v duchovním životě. But just like for example, as we heard about Brasha or some other places, when it's so difficult, it was difficult to practice Krishna consciousness, devotees were so enthusiastic, so eager, they had so much taste for Krishna consciousness. Jako někdy slýcháváme o místech, kde vědomí Kršny bylo velice těžké jakoby prosazovat, bylo to velice náročné. A oddaní, kteří tam jakoby by začali praktikovat oddanou službu, tak byli extrémně nadšení. Prostě so even though they were not purified or advanced in spiritual life, but they had so much taste because they were hearing from the pure source and they were hearing from the Shastra, like Srimad Bhagavat. Měli tolik chuti, protože naslouchali z dobrého zdroje a z Shastry, Srimad Bhagavatamu a tak dále. Which has nothing to do with any kind of, doesn't have any material tinge of any kind. Který vlastně není poskvrněn ničím hmotným. And they were gaining so much more taste for the devotional life. Tak měli více a více chuti do duchovního života. So therefore, such kind of gatherings of the devotees, they are the essential element of the devotional practice. Takže setkávání se takhle mezi oddanými je vlastně takovým esenciálním prvkem duchovního života. So I said in the beginning, if nothing else, then we are kind of forced, to keep on hearing more and more and more about Krishna. Takže jak jsem řekl na začátku, když už nic, tak aspoň můžeme být takto donuceni sedět a naslouchat a diskutovat o Until the Krishně. point when mind becomes, purified and then it starts tasting that nectar itself and then it doesn't want to be exposed to anything else. Everything else becomes abominable. Do té doby, než ta mysl je očištěná, začne být sama o sobě přitahována k těmto věcem a ztratí chuť na ty všechny ostatní So that's why věci. devotees are so eager, especially of course, to try to discuss subjects which are relevant to them and which are more exalted, just like we know example of Lord Nityananda meeting Madhavendra Puri, for example. A někdy oddaní diskutují vznešeně na jakoby témata, která jsou velice na vysoké úrovni, jako Nityananda, když potkal Madhavendru Puriho. Or even to the point when there is no one, like Srila Prabhupada would say, go and preach, it doesn't matter, preach to the walls, just discuss, hear yourself, read something. A nebo na druhou stranu, kdy tam není třeba nikdo. Prabhupada říkal, můžete kázat i 4 stěnám. Then at least one can relish on its own this nectar of the... Aspoň We are associating actually. Vychutnávat a takto se združovat s tím We are nektarem. associating with Srila Prabhupada, we are associating with acharyas, we are associating with Krishna. Člověk se tak združuje se Šlou Prabhupádou, s áčáry, s Kršnou. So even that will make one enlivened and give him more taste in spiritual life. A to ještě člověka také takto oživí a získá více chuti v duchovním životě. And this is how one's devotional creeper keeps on growing and growing and growing and not being distracted with so many weeds that grow along with it. A tak rostlinka oddanosti roste dál a dál a dál a postupně ten plevel ztratí jakoukoliv moc je ovlivnit. But then only one has to be very cautious to learn how to distinguish what are the other weeds, because sometimes instead of weeds we pull out the bhakti. A ten plevel je samozřejmě potřeba vytrhávat a člověk se musí stát expertem, aby jsme poznali ten plevel, aby jsme náhodou nevytrhli tu bhakti. One starts practicing some in the name spiritual process, which is actually complete deviation. Člověk začne praktikovat takzvaný duchovní proces, který ve skutečnosti je nechtěný. So that the ability to distinguish, to discriminate comes again by association. Somebody has to tell us, somebody has to correct us, somebody has to put us straight. Takže to také přichází na základě poznání, rozlišit, co je vlastně správné a co není. And if we don't have authority and we don't have any friendship with the devotees,
then we can really not advance in the spiritual life. We will definitely deviate in some way or another. A proto potřebujeme mít vedení, protože když nemáme vedení a nemáme autoritu v duchovním životě, tak nějakým způsobem se odchýlíme. This is why devotees come together and they try to correct each other also. Proto oddaní se taky schází dohromady, aby jeden druhého mohl opravit. They simultaneously correct each other, but they also simultaneously inspire each other by their own spiritual practice. Tak to jeden druhého mohou opravit a zároveň se vzájemně inspirovat ve vzájemné duchovní praxi. Sharing more and more nectar of Krishna A consciousness. sdílet více a více nektaru ve vědomí Kršny. Hare Krishna. Hare So Krishna. stop here. It's the time. So any questions or comments? Nějaká otázka? Górára, ty ready? One short comment. Sure. Go whichever. Now you remind me, if I correctly remember, early days in New York, Prabhupada used to give classes Wednesday and Sunday, something like that. One Wednesday nobody came, and Prabhupada just spoke full class, and he recorded or somebody, or one person was there recording, I don't know. Later on they printed it as an introduction to Bhágavad-gíty full class. Nobody was there, Prabhupada just spoke. And they're so good, you know, they said, Prabhupada is perfect for introduction. Put it. Jako Prabhupada dal vlastně přednášku, jako byl program, na který prakticky nikdo nepřišel, takže Prabhupada to akorát nahrával, nebo někdo, tam byl jeden člověk, možná to nahrál, ale každopádně Prabhupada dal celou lekci a nikdo tam nebyl. A nakonec této vlastně přednášky je vlastně vznikl úvod Bhágavad-gítě, takovou úžasnou lekci Prabhupada dal. Ale Prabhupada nebyl, jako nikdo nepřišel, nebudu nic, jako ne, dal plnohodnotnou přednášku. Čaj. Shri Prabhupada. Zkus, no. Jak se vysvětlit to, že Šrila Prabhupada určité technologické vymoženosti, já nevím, ten diktafon, magnetofon, jo, prostě používal jako v oddané službě. A tady se hovořilo o tom, že se máme vzdávat právě tady těchto věcí. Není lepší ty věci zaměstnávat v oddané službě, než prostě si jich odříkat. How is it possible Srila Prabhupada used this dictaphone and different gadgets like that? And we also spoke about how we should actually give these things up as a distraction. So isn't it better to engage it in service? Yes, of course, we follow Rupa Goswami's advice of Yukta Vairagya. Samozřejmě následujeme příklad Rupy Goswamiho pro Yukta Vairagyu. But one still has to be very, very cautious and very conscious how one is using anything in Krishna service, otherwise one may tend to misuse it. A člověk by ale pořád měl být velice opatrný a obezřetný, jak tu danou věc používá ve vědomí Kršny, protože potom místo používání se může zdát, že ji začne zneužívat. That's why again, where do we draw the line? We can see it. That's why we have association of the devotees, and they will notice whenever we deviate, you know, whenever we spend too much time on something else that has nothing to do with Krishna consciousness. A proto máme společnost oddaných, aby jsme mohli poznat, kdy už se odchylujeme, kdy nám můžou oddaní říct, že už s tím danou jakoby věcí strávíme více času, který není už úplně Kršny si vědomí. We may not notice how it affects us and how it gradually kind of takes us away from Krishna. My si možná nevšimneme, jak nás to postupně odvádí od Kršny. But that's why at least hopefully there should be some devotees there and maybe they might notice and help us. Ale doufejme, že aspoň jsou kolem oddaní, kteří si toho všimnou a informují nás. But if we can regulate, we have that consciousness and that kind of some kind of sadhana and ability to perceive to which extent we are using and for what purpose something, then we can use it. Then there is no different. It can become spiritualized. And then it's not different. Ale pokud jsme schopni sami o sobě to uhlídat tak, aby to bylo opravdu používáno čistě pro službu pánu, tak potom ty věci můžeme použít a tak to je zduchovnit. Because anything we disconnect from Krishna, then like just as it is said in Srimad Bhagavatam, know it to be my illusory energy Maya. If we see anything of value, but actually it doesn't have a value. No, protože jakmile něco odpojeno od Kršny, tak to je mája. Jakmile vidíme hodnotu v něčem, co není spojeno s Kršnou, tak to hodnotu nemá. So devotees don't separate anything from Krishna. Oddaní nic neoddělují od Kršny. Except something that it's deliberately contrary to principles that Krishna has given, that means sinful activities. Kromě věcí, které jsou přímo v rozporu s hodnotami, které nám Kršna dává, jako například hříšné věci. So if we use something in Krishna's service, then we have to
be very, very cautious and make sure that it is really used only for Krishna service. Takže pokud používáme něco ve službě Kršnovi, měli bychom být velice opatrní a obezřetní, aby to bylo opravdu Then využíváno it's ve službě spiritualized, Kršnovi. then it becomes spiritualized. And Aby no to problem. pak bylo zduchovněno. But just like as once Advaita Maharaj wrote one article for Back to Godhead magazine, so he was talking that time laptops were becoming popular, laptops. Advaita Maharaj jednou napsal takový článek pro Back to Godhead magazín a v tu dobu začaly být jakoby laptopy velice populární. So he kind of, I'm paraphrasing, he said, oh, now I have a laptop, I can control it and I can do so many things, you know, now I have a laptop. But then actually he said, it may happen that laptop may have you. It's like A on tam jako píše teď to parafrázi, tak teďka mám laptop, můžu kontrolovat tolik věcí, ovládat a dělat s tím tolik věcí, ale může se stát, že nakonec ten laptop ovládá vás, používá vás. Same thing with the mobile now or anything else. We have to be very cautious. Stejně jako dneska s telefonem, s mobilem a dalšími věcmi, musíme být velice opatrní. So again, if you're using only for Krishna service, then we can be safe and peaceful. But Takže znovu, pokud to používáme opravdu jenom pro službu Kršnovi, tak můžeme být v bezpečné postavení. yes. Takže problém není v té věci samotné, ale v postoji toho oddaného, jak tu věc používá. So the problem is not in the thing itself, but in the attitude of a devotee, how Yes, he uses. that is the point. That's why I said, that's why we associate with others and we hope they will correct us, maybe if we don't have perception. A proto, ano, tak to je, a proto máme společnost oddaných ostatních, který nám můžou jakoby trošku This is why poradit. Srila Prabhupada explained, why am I building these big temples and creating centers and everything to enable devotees to associate together. Katayantascha mamnitya. Proto Prabhupada říká, proč jakoby stavím všechny tyto velké temply a tak dále. Proto, aby umožnil oddaným se scházet, aby mohli diskutovat o So the Kršnovi. devotees inspire each other and talk about Krishna and Aby oddaní se vzájemně inspirovali a mluvili o Kršnovi. make each other Krishna conscious. A jeden druhého učinili vědomím si Kršna. We might not be, just like once, it was interesting, somebody asked Vishnujan Maharaj that time, how come you're so enthusiastic and, you know, everybody's so inspired and he said, Jednou se zeptali Vishnujan Maharaj, jak jsi tak jako nadšený a každý je z tebe inspirovaný. so he said, I'm not always enthusiastic, but I act a little bit enthusiastically. And by seeing other devotees becoming enthusiastic, then I become enthusiastic. On říká, já nejsem vždycky nadšený, ale snažím se vždycky jednat, jako bych byl nadšený, a pak když vidím ostatní oddané, jak jsou nadšení, tak jsem taky nadšený. Spiritual life is also contagious. Duchovní život je také nakažlivý. But we have to allow our mind to become somewhat at least absorbed in it, and then it will grow and expand. Ale musíme naší mysli dovolit, aby jsme se do toho nějakým způsobem pohroužili a pak to bude růst. Is that okay? Yeah, okay. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Bhágavad-gíta ki jai. Jai.